prdnul na ten, dal na to tu přenosku a říkal, a člověče, docela to znělo. No a Mirek Táborský, ten jak se dostal s náma, protože on dělal asi 5krát nebo 6krát zkoušky na tu damu a s náma se dostal. A on studoval, ve stejnou dobu studoval Pajdák v Hradci. Jo, pedagogickou fakultu. No a byl hrozně byl aktivní, tohle. Hned jsme ho zvolili studijním vedoucím. A jednou jsme měli, a ten prvák je opravdu takový jako... Oni už byli všichni to procelí. Vacek hrál v nějakým divadle, Hrzánová s Lustíkovou v Rubínu, jenom já, blbec, chrastí nic. Nulový zkušenosti. Jo. Ale zase dobrý v chemii za 2. Chemii za 2, to jsem byl dobrý. Jo, takže já jsem fakt vůbec netušil prvního půl roku, co se kolem mě děje. Vůbec. A teď jsme měli jsme jako úkol na herectví. Říkali nám, hejte, v pátek máme hereckou výchovu, musíte přijít tak, že se změníte, tak, abychom vás, my profesoři, co nejdéle nepoznali. Že jste to vy. Čili to bylo cvičení na potlačení svých charakteristických vlastností. Jo. Ale to nebyly, tehdy neexistovaly žádný gumový masky, nebo ani bychom to nesměli. Jakože paruka, ano, nalíčit, vycpat, tohle, mluvit jinak, hlas, tohle, šušlat, tohle, dobrý. Tak jo. Tak jsme jeli na kolej, my jsme bydleli na jižním městě. Protože Damu nemá koleje, žádný, je nás pár. Tak nás vždycky prdli do nějakého baráku, to byla Vysoká škola chemicko-technologická, to byly jejich koleje. No, tak a nás našel své místo. A my jsme tam vždycky, co se vracela, no. My jsme tam měli vždycky patro. A my jsme měli takový pokoje, to byly buňky, 2 pokoje po 3, se společnou toaletou a tak. A přijeli jsme tam a říkám, Mejdlo, co budeme dělat? No, hele, půjdeme do Kundratic do hospody, chytneme tam nějakou inspiraci. Tak jsme šli chytat inspiraci a Táborák. Ne, já tady zůstanu, já už to vím, já to budu. No tak jo. My jsme přišli o půlnoci, bez inspirace samozřejmě. A já vidím, že na tom záchodě se svítí. Tak tam jdu zhasnout a najednou normálně jsem myslel, že mě raní mrtvice. Tam stálo monstrum, jo, který mělo takovouhle bradu. To byl Táborák, který s tou svojí bradou, která už tak je velmi výrazná, ano, si nalepil tohleto, jo. A teď on, ale co udělal? On si koupil kanagom a tehdy, dámy si ještě budou pamatovat, skládaná vata. To byly takový ty dlouhý, jo, pamatujete si to. Celou tu vatu tím kanagomem ten blb si nalepil na tu bradu. A ještě to polepil papírem a zalíčil to, jakože má... A říkám, ty vole, co děláš? A říkám, já jsem na to přišel, víš, já je zmatu, já naopak ten svůj charakteristický rys zvětším a to bude ono. Jo, tím je zmateno. To je zmateš, ty vole, ale hlavně až pojď spát, protože on si to nemohl sundat, že jo, protože ten kanagom držel, takže musel to mít do rána. A dej si tadyhle polštář, ty vole, aby dál v noci probudíš, aby se nepropod tou bradou. Dobře, ráno jsme jeli do školy, my jsme říkali, ty sám, my s tebou nejedeme. No tak jsme tam přišli, teď jsme čekali, že jo, co se bude dít.